třech prasátkách. V jednom domku žila tři prasátka se svojí maminkou. Dvě prasátka byla líná, ale třetí prasátko bylo šikovné a pracovité. Jednoho dne jí maminka povídá. Už teď je velká prasátka, hodně toho sníte a už mě nebaví kolem vás uklízet a starat se o vás. Půjdete do světa a postavíte si své domečky. Prasátka byla nejdříve smutná, rozrušená, ale nakonec se začala těšit na dobrodružství. Rozloučili se s maminkou a vydali se na cestu. První prasátko si postavilo svůj domeček rychle ze slámy. No, domeček není moc pevný, ale je postaven rychle. A já mám teď dost času lenošit a hrát. Jednou na dveři jeho domečku zaklepal zlý vlk. Prasátko, prasátko, otevři a pust mě dál. Mám hlad, dám ti někde dveři. A nepustím a nepustím, jakože mi nabereš, co je sloušit. A tak já pokru a to chalopu smetu a pak je s ním. A pak doopravdy vlk foukl a chalopu smetl na to tata. Prasátku se podařilo utéct a běželo ke svému bráškovi druhému prasátku, zabouchalo na dveře chaloupky a volalo. Bráško, bráško, pust mě dovnitř, oni mě zdi vlk, který mi chce sežrat. Druhé prasátko bráčku pustilo do svého domečku a pravilo. Můj domeček je postavený z klacků a větviček, je to rychle, levné a vždycky stabilní. Tady se nám nic nestane. Ale i tady na dveře později zabouchal zlý a hladový vlk a volal. Prasátka, prasátka, otevřete a půjďte mě dál. Mám hlad, dám všichni večeři. A nepustím a nepustím, jakože mi nabravíš, ty jsou štětiny. A tak já pouknu a vám tu chaloupu smetu a pak vás sním. A pak doopravdy foukl a foukl a chaloupku smetl, ale i teď se prasátku podařilo utéct. Honem se běželi schovat třetímu prasátku, obě bouchali na dveře jeho domečku a volali. Bráško, bráško, pust nás dovnitř, oni nám zjíbl, který na ně chce sežrat. Třetí prasátko bráškům otevřelo, vzalo je k sobě do domečku a pravilo. Můj domeček je postavený střihem. Je pevný, stabilný a útulný, tady se nám nic nestane a předpokem nám odvrátí. Ale i na dveři tohoto domečku později zábušil zlý a hladový vlk. Prasátka, otevřete a pusťte mě dál. Mám hlad, dám ti pak večeři. Ha, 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 jen si to zkus do zvona, to nemáš dost velké plíc. A pak doopravdy vlk foukal a foukal, ale až foukal, jak chtěl, chaloupku nesmetl. Počkal, až se sešeřilo, vylezl si na střechu domečku a pomalinku se začal spouštět komínem dovnitř. Ale prasátka ho slyšela a nelenila. Zatopili kotly, přikládali a když vlk cítil smradu svého kožíku, šplhal prý z komínu. Zalekl se nedobytného domečku a už jej přešel na vepřovou pečínku. Všechny prasátka pak žili v zděném domečku spokojeně. Zapojil.